Nazdar, co tady děláš? Tamhle leží nějaká mršina. Výdrž první pomoc se blíží. Rozehřeme plováčka. Není nad Slivovici. Kutná i 4500 metrů vysoko. Přeskakuješ nebezpečné řeky, z kterých není úniku. No jo, no tak. Chyba mě se člověk učí. To bylo jako... trošku dramatické. Téměř jsem přišel o baťoch. Tak, musíme si uchystat ležení. What? Zde bude sleeping. Zdenku je srychle, nebo ti to sní ostatní. Plešatá zrůdo. Tomu se říká boj o život. Tohle je náš domov na nějaký měsíc. Tam je asi šiša. Je
Mobile, to může, pěme korona, že každý do kočela zelení kaře. Můžu, že to vrátí někdo, který je Everest, čoju, lhoce, nářez. Není to nádherný? Tak, a na tohle my se musíme pořád koukat s basecampem. Teda pokud to je vidět. Tomuhle se říká nářez. Sokolíci se slítají. Jedno z dílčích vítězství. Že se procházíš vždycky na těch vrcholech jak štěpanický baron, vole. Jo, jde o to, jde o těm šupám se vyhnout. No jo, budu se vyrazit za něma. Jo, kdyby nás viděli lidi běhat po Kančendžunze po těch ledovcích nenavázaný. Tady jsme jak Mirkové Dušinové. Zatímco jsme byli na kopci, tak v našich paťozích proběhla celní kontrola.
Ještě se neoblíkli do mých věcí. Všimněte si prosím, jediný prastarý sokol ví, jak si nabalit batoh, aby se do něj krkavci nedostali. On to stejně vystřihneme, tuhle pasáž, tak to je jedno. Budeš kyně, tak se snaž. To je jeho kyně. Děláme si bejvák. Toto je naše poštýlka. A tamhle individuálové. Sokolové, jak to zpívá ten kryl? Co? Jak to zpívá ten kryl? Prší a venku se setmělo. Tato noc nebude krátká. To nebude. A tohle to je ložnice našeho starého prasokola. Nazdar. Jaká byla noc? Výborná. Může, doporučujou 4-5 odborníků, jo? Zážitek nemusí být pěkný, hlavně když je silný. Tak, tak. Chceš jako říct, že jsi humusák, jo? Humusák ne, ale... horolezec. Jako v závodní kuchyni. Jedlo vepřo, chybí zelo, sakra. Zelíčko je zelíčko. Nám bude těžko někdo věřit, že strádáme normálně. Ne, ale máš ladnej styl, který musím natočit. Jo, takhle. No jo, to ještě musím koncentrovat myšlenky. Já to budu. Nevíte, že písaři z nás nebudou. Ne, tady je střelec, kůň a pěch, víš. Takže je 6.10. Opouštíme základní tábor a vydáváme se směrem tamhle tý naší hoře. Podle toho, jaký jsou nad tím mraky, tak strašně fouká nahoře. Tohle je jasná známka rychlého větru. Další z nekonečné řady balení. Takže se pomaličku chystáme. Tak jsme na to zdraví. Tak to je naš
naše cesta. To, co máme na zádech. Tak tomu. Tomu se říká lehký alpský styl. To je má. To je rozkošné, co? Tak nám něco pověz, hezkýho, slušnýho. Třeba jaro. Přesně, tak kdybychom je vytáhli ze stanu. Háču se manželce na rameni. Proč právě manželce? Protože aby věděla, jak jste tady se mnou zacházet. Co za ukátné, až se s tohoto vrátím. Asi 6400 metrů. Jeden kilometr jízdy zdarma. Pojď domů, Misko. Že si mi ten cerak spadne na hlavu. Tak o tom nebudeš vědět teda.
tenhle. Ten se myslel. Matěre, píchal bys. A jde skoro vždycky, jo? Ale opíchám tebe, vole, já jsem řekl, abys tam zůstal. Počkej. Píče, já už jsem nemohl. Hele, podle toho, jak máš nasazenou helmu, tak očekáváš úder do týla, teda spíš než do čela. Já jsem projektily menší než 1 cm přestal počítat. Balvan do ramena, šuter do ruky, do přilby to ani nepočítám. Ty vole, jak to jsem nenadřel už hodně dávno. Tady už by to mělo být lepší, protože... Ale stejně nejlepší je, že máme střechu nad hlavou. Já myslím, že ta vrstva ledu nad náma je taková, že tím nemůže nic propadnout. Mohlo by tu být i líp, to je pravda. Já myslím, že nás tam všechny splácne, až spadne tady jeden strop. Klátečka ti naším případem. Medvěd Nordník tady s náma asi. Poklad. Asi jsem moc zabral. Tady jsem chtěl mít zrovna hlavu zase. Tuna, bude stať. Nový stan. A jak se říká, modří už vědí. A o tom to je. Takovýhle krásný počasí máme při výstupu na Sisabangu. Stěny vrcholí. Takže Serák se naštěstí nehnul ani o metr. Zatím. Teda. Ještě ani všem dnům konec. No, za chvíli budeme traverzovat v 7000. Skoro zóně nejsme, ale mi se zdá, že spíš, že jsme vysoko. Tak tady bude náš stan a jistič miska akci. Na tom bude vyset náš stan a náš život. Spí chlapáci. Tady ve stanu začíná fix. Vede tamhle tou dírou. Až tamhle k tomu chlapovi. Který už zavrtal další. Potřebuje se dostat tamhle ke skále. Veška 7100 metrů. V noci tudy navalíme nahoru. První fixy, který jsme na Sisabangě zavěsili, minovitě teda hrdina miska.
jsme zase všichni na kopci, kurva. Jak nám to jde? Jsem tu. Tohle to je poslední problém, co mě tady trápí, jsou tedy větší dardy. Se nám pomalu připozdívá jedno vlastně poslední snanění, pak už nebude mít lano. Chyby vyčerpá. Zítra za světla to budu, půjdu x děle na 6. Asi je to možná. Co ty Radku, hoď to jedno? To je úplně jedno. Tak se natáhnem. Inside your soul, there's a hole you don't wanna see. Every single day, what you say makes no sense to me. Even though I try, I can't get my head around you. Like a cut with the likes of me. No, I've really tried. I can't do anything.